Přichází Maxi Pig. Maxi Pig. Počkej, ještě ne. No teď. Jo, a Maxi Pig, no fuj, jsi největší prase, když tu ostričku žereš. Maxi Pig, sráčka, jsou to hovna posypaný ořechem. Maxi Pig. A počítej s tím, že se pořádně posereš. Maxi Pig. Oh shit. A Angelice. Tyčinka pro prasata. Maxi Pig. A teďka pro... Ne, tu Teďka Angelice, jo, nahraví ještě prdel. Počkej, A Angelice. Máte kosi... Jo tak. Jo, počkej, tak to Jo. jo, počkej. Takže Je to druhou jasně, jak se. Angelika Pero Podikát už každý ví. A z její extra silné ruky je každý posraný. A když je blízko, tak mám strach. Když je dále, tak mám krach. Sadon maso to má ráda, proto hledá kamaráda. Pomalá je jak stará vláda, to je její hlavní vada. Asi má prsama. Až prsama, blbečku. A teď Prsy. to s těma prsama, jo? Počkej, ale To je Angelika, toto. Plná kočka. No dělej si. A tohle jsem já, taky úplný kočák. Úplný brouček. Co hraje? Broučíček. No, tak nespěch. Takže Angelika tam má v rady, poslouchejte moje rady. Když si zatrsá, koukněte se na prsa. Ty kozy jsou fakt světové a možná i kovové a to je všechno, nevím proč. Ale už to radši nebudu zpívat, protože mám řídkou stolici. A to Klára Fabianová dělá rovnic. Klára jsem já, jo. Zpíváš Dano Rody? No, přece si říkáš, že si myslím, že jsem dala rovnic a tak. Tak tam to si složil poprvé o mě. Nebo když jste krála sex pamatuju, nebo tak. Jo, to Phil Collins, Dara Rollins. No, To je dělej. jenom naše Klára. Ale to už já si nepamatuju, prostě to je strašně staré, navíc to bylo, to jsem jen tak vypustil z hlavy, to by musel Ne, na papír. to jsi měl na Dara Rollins, tak se říká. Klára si myslí, že je Dara Rollins a Přitom něco s tím smrdí. Collins. Přitom má plešku jak Phil Collins. Je mám vlastně krásně. Praská čočka. Pojďte, jak mrznu. Taky měl zmrzá ruku, tak čauky, pipinky. Tady Richard Adamek. Mě už zmrzla stolice.